Ahoj Ondro, tak jak jste spokojený s tím, jak ta obrana fungovala v tom zápase proti Skotsku? Tomáš Vaslík říkal, že se dlouho nedostal k balónu, vy jste se k němu dostali asi rychleji, že jo? Ahoj, dobrý den. Jo, tak jsme spokojeni samozřejmě s tím, že jsme udělali nulu vzadu, to je vždycky hrozně ceněný pro celou obranu, ale i pro celý tým vlastně je to zhodnocení té práce dozadu, do defenzivy. Váca samozřejmě taky výrazně podržel tým, takže s tou nulou vzadu jsme moc spokojeni a já doufám, že na to budeme navazovat. Ondro, já bych měl otázky dvě. Ta první vlastně navazuju na taky Ondru zlámala. Ta první, v čem očekáváte, že bude ofenzíva Chorvatů jiná, než byla ta skotská? V čem by měl být rozdíl? A druhá, jak podle vás uhlídat vlastně režiséra chorvatské hry Modriče? Určitě počítáme s tím, že ta hra bude malinko jiná, přece jenom Chorvati jsou větší hračičky, dopředu velice, velice kreativní hráči, velmi, velmi technicky vyspělí, takže tam je rozdíl oproti Skotům, v tomhle si myslím. Myslím si, že už odzadu nebudou hrát tolik dlouhých balónů do soubojů a budou se snažit prostě tvořit tu hru už odzadu více po zemi a takže s tímhle budeme muset počítat už od začátku, nachystat se na to. Samozřejmě důležité bude, jak už jste zmínili vy sám, zakryt Modriče, který je určitě mozek chorvatského týmu. A bude si brát spoustu míčů, bude si chodit do volných prostorů, bude se chtít odpoutat od našich bránících hráčů. To je vlastně jeden z jejich klíčů té hry do ofenzivy, ale samozřejmě, když jsme viděli už dneska na videu ostatní ofenzivní hráče, ať už to je Kramarič, Perišič nebo Rebič, prostě všichni hráči jsou na velice, velice vysoké úrovni. A budeme muset dobře dostupovat, mít malé hřiště, být u sebe, když budeme bránit. Ale věřím, že když prostě, jak už jsem říkal, navážem na ten výkon proti Skotům a budeme dobře pracovat směrem dozadu, tak si myslím, že máme šanci na to, aby jsme uspěli proti Chorvatům. Já jsem se zeptat. Hodně se řešilo po tom zápase se Skotskem, to zatažení nebo přitažení Tomáše Součka blíž k vám ve středu obrany. Tak chci se zeptat, jestli vám třeba tohle vyhovuje víc, že se tam před těma stoperama vlastně jenom jeden hráč, nebo je lepší, když se tam točí třeba s Alexem Králem, anebo když s Tomášem Součkem zůstanou vepředu, že se tam třeba i na chvíli objeví Vladimír Delia. Co pro vás je příjemnější? Děkuju. Tak ono záleží samozřejmě i na tom soupeři, v kolika lidech se pustí nahoru do té ofenzivy a v kolika těch ofenzivních vlastně lidech půjdou na nás a zatíží nás vlastně tu obranu. Potom je potřeba si stahovat ty hráče trošičku do těch prostor před náma, právě na tu pozici té šestky, jestli to je Suk, Alex, nebo potom, když tam přišel Holi. Jo, je to většinou, a musíme si to říct odzadu, právě pomoci hlasem, slovem a navádět, i když je mají kluci za zádama, aby prostě se posouvali k ním, na doraz, aby jsme byli na blízko, protože ten střed hřiště je strašně důležitý. Jo. Tam se hodně rozhoduje. Potom se ty balony rozhazují dál za obranu nebo do stran, takže tam je důležité, aby jsme právě plnili s těma středníma záložníkama a vyplňovali dobře a na krátkou vzdálenost ty prostory. Ondřej, ještě jsem se chtěl zeptat, Chorvatsko je po tom prvním zápase docela pod tlakem, dává jim doma záhul, po tom nepovedeném představení a taky Modričovi. Vám se to utkání celkem povedlo, tak máte kuráž na to je porazit vlastně v případě, že byste zvítězili, tak máte už jistotu postupu. Tak musíme mít kuráž, máme to konec konců v té písničce, takže... Takže ne, určitě jako samozřejmě musíme tam jít znovu tak, jak jsme šli do toho prvního zápasu, nebojácně prostě vyrovnat se od začátku tomu tempu, které určitě Chorvati budou chtít
od prvních minut vystupňovat kor, jak říkáte, po tom prvním zápase, který se jim nepovedl. A prostě, jak jsem říkal, my se s tím musíme srovnat. V žádném případě neulítnout to od toho prvního zápasu, držet to stejně a jít si zatím a naplno s kuráží samozřejmě.